E3 je dávno za námi, přesto jsme stále nevyčerpali všechny materiály a zkušenosti, které jsme načerpali na tomhletom veletrhu. Zdeněk se do LA těšil i proto, že si bude moci na místě zahrát nový Stronghold. Tak se podíváme, jak se mu tato hra líbila. Tak já ukázku Stronghold Warlords začnu takým historickým exkurzem, nebude nějak dlouhej, nemusíte se vůbec bát, ale jenom takovou letmou připomínkou, že tato série od vývářů z Firefly začala už v roce 2001, kdy vyšel ten první díl, který mě se hrozně líbil a v té době, kdy vyšel, tak mě strašně oslovil, dá se říct, že se považuji za fanouška téhle značky. V roce 2002 pak vyšel Stronghold Crusaders, což bylo pokračování, který ale nebylo zasazený v nějaký středověký Evropě, ale posunulo se trochu na východ, takže do sebe zahrnovalo i nějaký arabské jednotky a jednotky z Blízkého východu. Takže tohle to byly dva hlavní díly, které se v rámci téhle série objevily. Pak tam ty další díly, které přicházely, tak sebou přinesly i trojrozměrné zobrazení, které dle mýho nedopadlo úplně dobře. Dostali jsme i díl, který byl trochu fantasy, protože tam byly nějaký draci, čarodějnice, ale pořád to bylo v těchto těch dvou prostorech zasazený. Teď nově a vlastně s první důležitou změnou to zasazení po 17 letech má přijít Stronghold Warlords, který se přesouvají ještě mnohem dál na východ. Přesouvají se až vlastně do prostoru nějaký východní Asie a budou do sebe motat nejenom nějaký Japonsko, který se určitě nabízí, ale taky samozřejmě pole působení Čingischána nebo nějakých vietnamských válečných vojevůdců. Řekni mi teda, co teda říkáš vlastně tomu zasazení a právě jak se to podepsalo na té atmosféře, jak se ti to líbí, protože Stronghold si spousta lidí spojuje samozřejmě s bráněním toho hradu, s tím opevněním, s těma věcma, které jsou právě typický pro ty naše evropské středověké bojiště nebo pro ten prostor. Já teda musím říct, že jsem si nemohl Stronghold Warlord zahrát přímo na E3. Byl jsem jenom svědkem takový té hands-off prezentace, kdy to tam vývojáři hráli. A co vlastně řekl hnedka na úvod, je to, že se nesnaží o nějakou věrnou adaptaci historie, že pořád respektují to, že ta hra je určená hráčům, má posloužit k zábavě, možná třeba i k podnícení nějakého zájmu, samozřejmě o to konkrétní prostředí. Ale co se týče právě třeba toho dobývání, kterého já jsem tam byl svědky hnedka ve dvou nějakých iteracích toho stejného hradu, protože mi nejdřív chtěli ukázat, jak to dopadne, když se to nepovede a jak to dopadne, když se to povede, tak to prostě zůstává zachovaný. Samozřejmě teď už se nepohybujeme po takových těch nám velmi známých hradbách a nejsou tam takový ty naše známé věžičky právě z toho, z toho období středověku v Evropě, ale už to bylo hodně v této ukázce vlastně ohnutý, celá ta grafika a i fungování té hry právě na ten prostor nějakého Japonska, kde jsme se pohybovali i my v té ukázce. A vypadalo to na první pohled vlastně docela pěkně, hezky barevně, mnohem barevněji než středověk, tak jak si pamatujeme tady z historie evropských dějin. Ale pak při tom blížším zkoumání jsem teda musel uznat, že ta grafika je nějaká zvláštní. No, ono se to možná pojí s tou velmi výraznou stylizací. Ty mluvíš o těch pestrých barvách, ale ono to není jenom o barevnosti, o využitý paletě. Ono se skutečně dá mluvit až o téměř takový jako pastelový, skoro komiksový stylizaci, ale nechci to přehánět, která možná není tím, co by mohli fanoušci této série očekávat. Nevím, jak na tom jsou samozřejmě ostatní fanoušci, ty jsi taky určitě tu hru hrál, takže i určitě od tebe přijde nějaký tvůj poznatek, ale za mě ta jednička Stronghold, ta hra, která v dnešní době už je 18 let stará, tak mě vlastně zaujala tím, jak detailní byla, jak ta grafika byla titěrná, byly tam takové ty drobné animace u těch jednotlivých budov, třeba když si klikl na pekárnu, tak si v té animaci viděl toho pekaře, která tam šoupe to těsto samozřejmě do té pece. A to tady není. A vlastně celkově bych řekl, že zmizely i ty detaily, které byly v té samotné hře, tím samozřejmě nemyslím nějaký videjka v menu, kde vlastně není úplně přesně vidět, co ty postavy dělají, není vlastně úplně přesně vidět nějaký jednotlivý kusy, dejme tomu nějakých cihel nebo nějakého kamene. A celkově mi to přišlo, jako kdyby se snad snažili možná tu hru, třeba i vedle nějakého vydání na PCčku, dostat i na mobily nebo něco takového, že vlastně skoro až cel-shadovou grafiku použili pro to stvárnění toho nového světa. A já jsem to tam docela otevřeně i jako těm vývářům řekl, že vlastně jsem hodně překvapený tím, kolik detailů zmizelo a že ta hra vypadá hrozně
jednoduše nebo obyčejně. No tak nám řekni schválně, jak na to reagovali, protože přece jenom přiznejme si upřímně, že ačkoliv prostor pro nějakou takovouhle reflexi, která ne vždycky musí být nutně pozitivní, na E3 je, takže ty veletrhy nebejvají tím místem, kde by fanoušci, novináři nebo obecně ty pozvaní hosté měli příliš hlasitý výtky vůči těm autorům, protože to všichni se snaží pojmout tak diplomaticky, tak jak oni reagovali na tu tvoji možná teda dobře míněnou kritiku. Já jsem to samozřejmě nepodal tak, jako že bych jim řekl, že ta hra je hnusná. Jasně. Nebo něco takového. Oni to zahráli tak trochu do autu, řekli, že to, co sleduju, je nějaká alfa verze, že se samozřejmě snaží na těch detailech pracovat, že malinko chtějí ten výtvarný styl změnit, že to není jenom nějaká náhoda, ale je to záměr a že se ho budou snažit obohatit prostě prvkama, které byly signifikantní právě pro to prostředí, kde se Warlords odehrávají. Mm-hmm. Takže zahráli to trochu do autu. Bylo ale na nich zároveň vidět, aspoň tak jsem to cítil, že nejsem možná první nebo jediný, kdo to zmiňuje. Nenutně na show flooru, nebo nenutně teda v té části z těch malých budek, kde se Firefly nacházelo, nikoliv tedy show floor, ale spíš taková ta část, kde ty stánky nestojí tolik peněz, i přesto stojí hodně. Ale přišlo mi, že prostě tuhle tu kritiku vnímají i skrz nějaký komentáře pod videem, který tuhle tu hru odhalilo nebo oznámilo, a že to možná je něco, co třeba přehodnotí, kdo ví, ale zatím to tak nevypadalo. Je snad podle tebe to nějaký zjednodušení na poli té grafiky něco, co podle tebe sebou nutně nese ten přechod do toho 3D, nebo ta existence v tom 3D světě? Nebo si myslíš, že tady existují příklady jiných her, které jako dokládají, že se vlastně nemusí zbavit té títěrný těch podrobností a těch maličkostí, které jsi zmiňoval, že obdivuješ, a přesto nabídnout moderní teda způsob zobrazení? Já si myslím, že nemusím zacházet příliš daleko při vzpomínce třeba na to Anno 1800, který já uvnitř sám sebe vlastně taky adoruju za to, jak detailní umí být. A je tak vlastně, je to hra, která přišla od 2D grafiky do plného třetího rozměru. Přesně tak. A i vzhledem k tomu, že vlastně v Anu máš tu možnost se projít, doslova projít úplně dole na té zemi, nesledovat ji jenom z nějakého hodně přizumovaného pohledu, opravdu být ve first person dole, tak si prostě myslím, že to je ukázka toho, že to jde udělat. Hmm. Samozřejmě, jo, musí tam být nějaká oběť v podobě toho, že ty modely, který pak sleduješ ve first personu, nejsou úplně detailní, ale prostě jde to udělat. A tady, ačkoliv je to teda záměr podle toho, co mi lidi z Firefly řekli, tak mně se to tolik nelíbilo. Na druhou stranu, abych tady jenom jako nečtil síru nebo nějaký střelný prach, to asi by bylo příznačnější, tak samozřejmě to neplatí o zbytku té hry ve smyslu toho, jak je detailní nebo jak je zpracovaná. A vlastně bylo hrozně příjemný sledovat, že jádro té hry zůstává možná až nápadně podobný tomu, co jsme z té jedničky znali. Jenom s tím vědomím, že dřevo nejsou nějaký listnáče nebo jehličnáče, ale je to bambus, že hlavní komoditou není nějaký obilí, ale rejže. Jasně. A že se ty lidi neopájí pivem, ale jsou vděční za čaj například. Jo? Nicméně to fungování toho světa, to fungování té ekonomiky je vlastně zachovaný takřka jedna ku jedný, jenom prostě se změnou jakoby těch lokálních věcí. Chápal jsi to teda jako skutečně jako legitimního nástupce, regulární další pokračování, protože ty se z toho lehce dotknul při tom svým úvodním výčtu, ono to čekání na to klasické pokračování v pravém slova smyslu pro různý fanoušky může trvat jako různě dlouho, protože ne všichni se shodnou na tom, který ten poslední díl v téhle sáze byl ten tím skutečně kvalitním a tím plnohodnotným. Mě asi v tomhle tom přemýšlení o tom, zda je to plnohodnotný nástupce, brání právě ta grafika, o které jsem tady mluvil. Je to prostě nějaká bariéra. Ale já myslím, že vývojáři tady se tak trošku uklidnili z těch nějakých svých experimentů právě v tom Strongholdu dvojice nebo i v tom Legends, a že ačkoliv pořád zachovávají teda ten trojrozměrný pohled na tu hru, tak že to působí tradičněji. Působí to mnohem umírněněji právě v nějakém ohledu těch moderních prvků, a hodně to připomíná ty první dva díly. Jasně. Nebo Stronghold 1 a Crusaders, takže v tomhle ohledu si myslím, že by to mohlo být vnímaný těma hardcore fanouškama právě jako to pokračování a ještě jakoby přesun dál teda na ten východ. Takže takový doplnění toho trojlístku, čili já to takhle vnímám. Vývojáři zároveň zachovávají i takový ty původní prvky v podobě nějakých tvých soků, který v tom prvním Strongholdu byly zastoupeny nějakým tím personifikovaným prasetem, wolfem, vlkem a tak dále.
i to tady je, nějak se to promítá, promítá se to v podobě nějakého znamení z věrokruhu nebo něco takového u tebou vybraného válečníka nebo toho vojevůdce a pak z toho má nějaký bonusy nebo postihy, jo, který mu tak různě dávají, že prostě někdo nepotřebuje tolik jídla, někdo zase má, já nevím, rychlejší a levnější výrobu konkrétního typu jednotek a podobně, takže to tam taky vlastně zůstává nějakým způsobem v té hře, akorát to má nějakou jinou funkci. A co bylo docela vtipný, tak v tom buildu, který mi ukazovali, tak i vlastně vpravo nahoře byl takovej ten, já nevím, takový jako starosta, nebo já nevím, kdo to je v té jedničce, takový ten pán s tou knihou, jak ti furt říká, ten stav právě těch věcí, ať už lidí, já nevím, počtu jídla v sípce a tak dále, vždycky se usmívá nebo se mračí podle toho, jakou ten lid má náladu a že i on teda bude ve hře zastoupený, ačkoliv ta ikonka, která tam byla z té původní hry, tak bude nahrazená nějakou ikonkou, která víc sedí tomu zasazení, ale že údajně se budou chtít snažit zachovat i nějaký ty starý známý hlášky nebo přijít s nějakou novou sadou, tak aby ty hlášky byly znova nějakou legendární součástí té hry, protože během té ukázky tam padlo mnohokrát, ať už ode mě nebo od nich, právě nějaká taková ta hláška lučištníci a inženýři a tak dále. Já vím, že ty máš u sebe v mobilu rozkošnou sadu poznámek, kterou si elegantně přenesl do svého telefonu, takže si je vyfotil z poznámkového bloku v návaznosti na nějaké technické problémy, které postihly naše pracoviště. Proto bych tě vybídnul, jestli jsou tady oblasti, ke kterým jsme se zatím nedostali, ke kterým se řeč nestočila a který ty jsi zaznamenal, jako že jsou skutečně důležitý, aby tady se objevily a padly. Určitě jo. Já jsem sledoval částečnou stavbu té vesničky, která probíhá standardním způsobem. Viděl jsem nějaký nový doly, konkrétně důl na Ledek, ze kterého samozřejmě teda pochází ten střelný prach, už mnou jednou zmíněný. Je docela příjemný, že i ve Stronghold Warlords jsou pořád takový ty krmelce s nějakým tím jídlem pro ty krávy, který pak tam slouží jako ten hlavní dopravní nějaký prostředek, který vlastně vozí po mapě ty jednotlivé suroviny. To tam zůstalo zachovaný. A docela se mi i líbí, že vlastně vývojáři se snažili alternovat i takový ty mrtvý hnilý krávy, který si v jedničce mohl katapultem házet za zeď toho tvýho soka nepřítele a on vlastně v nějakým okruhu byl schopný nakazit a vlastně zabít nějaký třeba vesničany, často když to hodil k tomu ohni, kde se rodili. Tady nejsou mrtví zhnilý krávy, ale jsou tady zápalný krávy, který teda údajně pocházejí, alespoň částečně z nějaký historie, měli nějakou svoji funkci, skutečně existovali, ale asi ne tak, jak to vývojáři zpracovali nebo zpracují ve Stronghold Warlords. Ty tady skutečně můžeš poslat do takového nějakého jako šíleného náběhu do klubka tvojich nepřátel a nechat je prostě v ten pravý moment vybouchnout pomocí toho střelného prachu a oni opravdu fungují jako nějaká taková kamikadze jednotka nebo nějaký prostě, já nevím, vystřelený projektil, který skutečně vybouchne. To bylo docela fajn. A pak samozřejmě jsem viděl ještě řadu dalších specifických jednotek. Samozřejmě mě překvapili i vlastně vojáci, ty japonský, který mají k dispozici de facto nějakou pušku, nebo něco takového, ale není to puška v tom pravým slova smyslu, aby si představoval, že by prostě někdo střílel proti nějaký jednotce, ale je to obranný mechanismus, kdy když stojíš na hradbách, tak vlastně střílíš dolů. A zase je to alternativa nějakého oleje zápalného, dejme tomu, ze středověku u nás tady v Evropě. Poslední věc, která se pojí s tím obléháním, tak je to, že vývojáři malinko upravili ten způsob, jak se jednotky chovají na hradbách, které se pod nima bortějí. V té jedničce prostě zemřeli, tady zůstávají na těch, nebo spadli dolů, tady zůstávají na těch hradbách a vlastně tak, jak se ty hradby snižují, tím, jak do nich pořád padají nějaký projektily, tak vlastně oni se furt posunou blíž a blíž k zemi, až pak prostě skončí na zemi. Takže pořád na těch hradbách jakoby zůstávají, asi chtějí podtrhnout vývojáři nějakou jako obratnost těch jednotek na těch hradbách, většinou střeleckých jednotek, který prostě byly schopný i v těch sutinách, třeba dejme tomu, stát a pořád střílet. Mm-hmm. Takže to tam zůstává zachovaný a asi to pak ve výsledku nabídne i nějaký další širší možnosti té taktiky. Jak dlouho budeme na hru čekat? Známe už datum vydání? Bohužel neznáme. I z toho, co mi vývojáři ukazovali, tedy nějakou alfa verzi, tak je jasný, že ještě mají spoustu práce před sebou a říkají, že hra vyjde v roce 2020. Takže to je opravdu těžký předjímat. Ani si nedokážu tipnout, jestli je to natolik blízko, abych řekl, že třeba v první polovině roku. Uvidíme. Třeba možná, kdo ví, dojdou i k tomu, že budou muset tu hru výrazněji přepracovat, což bych si přál, ale ani tak si myslím, že to nebude úplně vysloveně průser, jenom
asi to nebude hra, která prostě zaujme masy a bude se o ní psát na nějakých titulních stranách časopisů. Dobře, moc krát díky za tvoje dojmy, vy jste to slyšeli, doufáme, že jste vám tohleto video líbilo, no a pokud ano, tak se nebojte vyjádřit své sympatie nějakým palcem nahoru či komentářem či otázkou, kterou by mohl Zdeněk třeba doplnit a zodpovědět posléze po vydání tohoto videa, a pokud nás stále nemáte dost, tak si pusťte nějaký další.